Ale ono to tam bylo, jak to je? Připravit desátu, pozor teď. Správný postoj u toho. Vlastici, a dívej, jo. To je konec. Čtyři, zatím nejlepší. No výborně. Dva. Tři, ty už to kdysi měl v rukách. Ty jo. Dva, no, tady. Pět. Nutí. Trojka, jednička. Jednička. No a ještě můžeš mít taky jedničku. No, ale můžeš. To je fixl pod... To je nějaká fixl kostka. To je fixl, tak házej. Dvojka. Jednička, takže vítězem osud určuje. Jo. Jo, tady. Kuli, kululum, šestka. Kululululum. Dvě. To šlo špatně. Znovu. Ona má hodně hezkou, ona je hrozná, ona má ve všem, ona je strašná, ve všem ještě. Pět.